Vítejte u videa na téma Nejdřív musíš milovat sama sebe a potom přijde všechno ostatní. Potom přijde štěstí, láska, hojnost, naplnění. A když to k tobě pořád nepřichází, tak je to tím, že nedostatečně miluješ sama sebe. Máš v sebelásce nějaké mezery a rezervy a je potřeba to pilovat, makat. A já se ptám, samozřejmě je to řečnická otázka, jestli je to opravdu tak. A jestli tahle ta častá ezorada je vůbec pro většinu lidí reálně proveditelná a jestli je pro ně užitečná. No a odpověď samozřejmě stručně pro ty, kdo by nechtěli sledovat celé video, zní ne, zkuste to jinak. A teď bych to trošku rozvedla. Většina z nás nemá k takovéhle sebelásce vůbec žádné předpoklady, anebo jenom velmi malé. Kdo z nás se narodil do rodiny, kde byli perfektní rodiče, kteří mu v každém okamžiku, kdy on to potřeboval, dávali sebelásku. A ještě sami sebe měli rádi tady touhletou dokonalou formou sebelásky tak, aby nám mohli vzít vzory. Takže my v prvé řadě tady k tomuto vůbec nemáme z dětství žádné vzory, abychom takový přístup sami k sobě mohli napodobit. To, co vidíme kolem sebe a měli bychom přijmout, že je to jako normální a přirozené a že to není nic špatného, je to, že lidem se mnohem líp přijímá láska od někoho jiného. A že většinou je to tak, že nejprve je miluje někdo druhý víc, než oni sami to dokážou. A na základě toho oni můžou tu lásku trochu odkoukat a dávat si sami sobě víc sebelásky, než to dokázali třeba před nějakým hezkým naplňujícím vztahem. A nebo i vidíme, že lidi prostě mají i raději a je jim sympatičtější někdo jiný než oni sami, takže to dostáváme, tady toto přijetí, sympatie, i pomoc a podporu běžně spíš od někoho jiného než sami od sebe. Není to špatně. Je to přirozený stav téhle společnosti a přirozený projev lidskosti v téhleté naší fázi. A tak já říkám, využijte toho a nečekejte, až ta vaše sebeláska bude top dokonalá, když nemáte na čem si to procvičit, nemáte ty vzory a návody. A nechte druhý lidi, aby vás milovali, aby vás měli rádi, aby vám pomáhali, aby vás podporovali. Když takového někoho nemáte kolem sebe, nebo je takových lidí málo, tak prostě využijte profesionálu, využijte nějakou pomoc, nějakou terapii, nějakou konzultaci. Dalším důvodem, proč vám nemusí vůbec jít milovat sebe sama, je ten, a teďka mluvím především k ženám z naší ženské zkušenosti, je prostě to, že součástí naší přirozenosti jako žen je prostě orientace na vztahy. A platí to u všech žen. Nemusí to být zrovna ty opravdu rodinné typy, které vůbec v nějaké práci nebo zaměstnání se nerealizují. Jednak je to část naší přirozenosti, že prostě máme i vlohy a máme talent, každá žena, zajímat se o druhý lidi, vnímat je, vnímat mnohem víc než muži, jak oni se cítí. A máme přirozený put, vztahy kolem sebe, ve svém okruhu, rodinným, přátelským nebo jiným, jako harmonizovat, snažit se ty konflikty ohlazovat, uspořádávat, nebo je nějakým způsobem řešit, tak, aby pokud možno byli všichni v té skupině spokojení. A když nejsou, tak se nás to bolestně dotýká jako nějaký nelad. Jo, takže
náš dar je mít pozornost obrácenou na jiný a dávat jim lásku, pozornost a přijetí. A navíc tomu připočteme ještě všechno to působení rodiny a společnosti, která to v nás utvrzuje a přímo nás v tom cvičí a celá výchova žen k tomu vede. Takže pro nás, zvlášť pro ženy, je extrémně těžký dodržet tu radu. Nejprve miluj sama sebe, nejprve dej na první místo sama sebe. A když si třeba představím jako žena, že můj život končí, jsem na smrtelné posteli, nebo to je jedno, prostě končí se život a já si promítám jakoby jeho retrospektivu a říkám si, které chvíle byly jako nejpovedenější, v kterých jsem byla nejšťastnější, nejnaplněnější, tak to nebude nějaký můj výkon, úspěch, výdělek nebo něco takového. Ale vždycky se mi budou promítat nějaké scénky, že trávím šťastné chvíle s nějakýma blízkýma lidma. Ať už je to milovaný muž, ať už je to dítě, nebo někdo jiný. A to budou takový mý jako ty zlatý korálky toho top nejhezčího prožitku třeba tohoto mýho života. A tam já budu vnímat jakoby tu hodnotu a ten smysl toho života, že opravdu stálo za to ten život žít. I když třeba, teďka to vezmu obecně, muži a ženy, kdokoliv si bude promítat ten náš život, tak i když ten člověk je třeba pracovně úspěšný, je orientovaný fakt na tu osobní realizaci a třeba i na výkon, tak když si bude promítat svoje úspěchy, tak nevím, asi to nebude nějaká excelová tabulka s nějakými údaji, ale bude to třeba vypadat jako nějaká scénka, kde jsou další lidi, jako nějaká oslava úspěšně zakončeného projektu, jo, nebo díla, anebo když vytvoří někdo nějaké dílo, tak si mu asi budou vybavovat nějaký lidi, nějaké publikum, nebo někdo, komu tím pomohl, a toho, že ty lidi mu dávají nějakou zpětnou vazbu, že má nějaký ohlas, jo, nebo že má nějaké publikum, které je nadšené, slyší nějaký aplaus, jo, a tak dále. Takže ať už je člověk orientovaný jakkoliv, tak vnímám, možná se pletu, ale vnímám to tak, že to, na co bude vzpomínat, vždycky budou nějaké vztahy, nebo to vždycky, ať jde o cokoliv, bude mít podobu nějaké šťastné a naplněné interakce s lidmi, kde nejde jenom o jeho sebelásku, ale kde ta láska, přijetí, uznání, obdiv, respekt a další hezké věci, kde proudí obousměrně. Protože my nejsme na tomto světě ostrovy. Jako my nejsme žádní poustevníci, kteří by se měli někde zavřít v odlehlé krajině, na vysoké hoře třeba, ve věži být, v jeskyni. A tam, že bychom si dali za úkol se jako odizolovat a pilovat a makat tu sebelásku a to sebepřijetí prostě prohlubovat, dokud nebudeme dost, a pak, že bychom slavnostně vylezli jako na svět a tam se začali rozhlížet. Takhle to přirozeně nefunguje. A já doporučuji odklonit se trochu od té masivně propagované sebelásky a víc realisticky na sebe nechat dopadnout tady tohleto uvědomění. A možná jste ušli už ve svém životě a ve svém rozvoji kus cesty a opravdu si uvědomujete, že sebeláska a sebepřijetí jsou důležité, já to nějak nepopírám. A jste v tom fakt dobří. Vydržíte sami se sebou dlouhé dny. Je vám samým se sebou dobře. Mnohdy i líp, než s nějakými jinými lidmi. A i tehdy si myslím, že je dobrý ocenit a uznat, že i vy potřebujete, aby vám druzí lidé dávali lásku, náklonost, přátelství, přijetí. A že je to pro vás dobrý dokonce i tehdy, když vám to dávají kvůli svým slabostem a nedokonalostem v nějaké neúplně perfektní a dokonalé formě. Protože my
potřebujeme druhé lidi nejen k tomu, abychom s nima navazovali úplně ty nejniternější a nejintimnější vztahy, obsahující jako úplně všechny strunky a dimenze, od té fyzické přes emocionální, mentální, intelektuální až po nějaké vysoce spirituální. Takovéto vazby samozřejmě jsou fajn, je to velká milost, když se nám podaří alespoň v části svého života, i kdyby to mělo být jenom krátce něco takového prožit. Ale my potřebujeme, a je cenné a hodnotné, a na to bych upřímila vaši pozornost, prožívat i vztahy, které jsou jako normální, mělké, kde si nerozumíte úplně ve všem, kde jste jakoby z trochu jiných vesmírů, třeba sousedního vesmíru nebo z obsousedního vesmíru. I nějaká přátelství, kolegiální vztahy, dokonce i takové interakce běžné s lidmi, jako že chodíte k doktorovi, ke kadeřníkovi, pozdravíte souseda v obchodě jako s prodavačkou, prohodíte pár slov v nějaké takové konverzaci, tak i toto je hodnotný a cenný, protože nám to dává pocítit, že nejsme na světě sami a že my, abychom jako nějak sami sebe definovali a nějak se realizovali, tak si potřebujeme vyměňovat nějaké impulzy a něco, to přijetí, pomoc, náklonost, podporu, informace, cokoliv. Tak i tady v takovéhle easy, mělčejší formě s jinýma lidma. A i když jste emocionálně samostatný, pěstujete jako nějaké hluboké vztahy, tak stejně potřebujete podle mě i tady toto. A potřebujete druhé lidi k tomu, aby vám prostě dávali smysl vašeho života, smysl vašeho bytí. A jejich smysl může být v tom, jenom že jsou přítomni, jo, v nějaké chvíli, několik dní, hodin, měsíců ve vašem životě a vyměníte si spolu něco malinkýho a je ten váš protižek to třeba nějak významně ovlivní. Nebo mu to i jen drobně vylepší život. Třeba jenom drobně vylepšíte život desítkám lidí v průběhu let. A vám to může dát mnohem víc. Vám to může dát jako smysl toho, proč žijete. Jo? Nějaké naplnění. Nebo v těch událostech, které prožíváte a v jejich sledu, vám ta interakce může přinést nějaké příjemné, uspokojující, lehké pocity a současně vás k něčemu inspirovat a být vám nějakým vodítkem, nějakým milníkem na vaší cestě. Takže nejsme tady nezávislé ostrovy, nejsme nezávislí poustevníci. Potřebujeme druhé lidi, potřebujeme nejen hluboké vztahy, nejen sebelásku, ale i mělké vztahy. Protože celá tady tato naše existence jako společenského tvora, kterým jako lidé jsme, celá tahle ta naše existence v tomto světě je pro nás zdrojem našeho smyslu a našeho naplnění, které jako duše, jako lidský duch potřebujeme ke své existenci. To jí dává výživu. No a možná se teď někdo bude ptát, když teda říkám, že ta sebeláska a její pěstování není tak důležitý a že se to přeceňuje a hlavně, že kdo ví, jestli je to vůbec proveditelný s našimi schopnostmi a třeba jen pro menšinu lidí, tak si říkáte, proč já třeba vůbec nabízím lidem nějaké služby jako workshop vnitřní dítě a další, když přece jako nejde o to, abychom sami sobě a svému vnitřnímu dítěti dávali tu lásku, že to jako přece nestačí. Něco na tom je a je to tak, že v tom workshopu vnitřní dítě nejde v první řadě o to, abychom sami sobě dokázali dát sebelásku úplně v té vrchovaté přetékající míře. Jako cílem není primárně trénovat tady tuto schopnost milovat sebe sama, schopnost sebelásky. Nebo to řeknu ještě jinak. Jako první krok k tomu, abychom vůbec byli připraveni,
tuhle tu schopnost trénovat je, abychom umírnili týrání sebe sama, trápení sebe sama, odmítání, kritiku, nepřijetí sebe sama. Abychom umírnili působení našich vnitřních bytostí jako vnitřní rodič, vnitřní kritik, vnitřní tyran, který nás denně a denně bičují a kritizují. Třeba i takovými větami a takovými slovy. Nemáš se dost ráda, potřebuješ na té sebelásce makat, nejseš v tom dost dobrá, nezasloužíš si, aby něco něco. Takže primárním cílem workshopu Vnitřní dítě je zmírnit tady toto sebebičování a sebetýrání. A úplně ho sice nelze odstranit, protože to jsou hluboce zakořeněné automatismy v každém nás, v každém z nás, ale když se toto povede a tento cíl je během workshopu splněn, tak máte mnohem lepší předpoklady i v té sebelásce si umět dávat mnohem víc. A umět taky se mnohem líp o sebe starat a o sebe pečovat, jednak sami a jednak ale taky projevem sebelásky a toho, že opravdu máte sebe sami rádi, je taky to, že si řeknete o pomoc, že na sobě rozpoznáte ten stav, kdy už sami na to nestačíte, anebo kdy nemusíte sami vydávat tolik síly a námahy a kdy bude jednodušší, když prostě si o tu pomoc řeknete, protože vám někdo jiný ji poskytne snadněji. Takže já vás tímto zvu do workshopu Vnitřního dítě, který teďka přes léto je s 15% slevou, takže místo 8000 stojí 6800 a je to 8 hodin mé přímé individuální péče, což si myslím, že je velmi příznivá cena. Levnější už to nebude. A nebo můžete využít i mých dalších služeb, třeba konzultací nebo koučovacích sezení, kde se můžete třeba zase trochu jiným způsobem v podstatě taky podívat na to, co byste v rámci sebelásky pro sebe mohli udělat. A můžete si přijít na to, co je vám na míru. Možná je to to, že změníte nějaký svůj návyk. Možná je to to, že začnete něco nového dělat. Možná je to ale to, že začnete pěstovat vztahy kolem sebe. Ať už nějaké ty mělké běžné interakce, které doporučuji docenit, nebo vyhledáte nějakého jiného specializovaného profesionála a rozmyslíte si, jakou službu vlastně byste i od jiných lidí než ode mě chtěli a jak to poskládat do nějakého jako pozvolného plánu. A nebo můžete přijít na to, že chcete do svého života dostat nějaké blízké lidi a rozmyslet si, jaké kroky k tomu udělat, jak změnit svůj životní styl, jaké prostředí nově jako vyzkoušet, navštívit, seznámit se s tím, tak, abyste do svého života dostali celou škálu různých drobných změn, návyků, posunů, prožitků, které vás nakonec stejně k té vyšší sebelásce dovedou. A ať už budete sami pro sebe dělat cokoliv, buď to ve své vlastní společnosti, anebo ve společnosti jiných lidí a při pěstování jiných různorodých vztahů, tak vám v tom přeju hodně radosti, hodně pokroku a taky to, abyste dokázali ocenit svůj každý i sebe menší pokrok.